Jo, dostal horní, spodní taky. Výborně. Na tuhle vzdálenost už je to tyhle. To je sranda. Nemá rameno prostřední. Podívej se na loket. Na druhej. Loket. No. Tak ne. Ne, dobrý tohle. Beru horního, jo? Dostal. Ale kluci, buďte kamarádi a postavte se. Stoupněte si. Ty vole, co to bylo? Co to bylo? Já mám, vole, citlivou spolu. Ale hovno To citlivou máku nemá spolu. takový grip ještě, vole. Máš 2. Odcházím. No to je elektrika, jo. Ty on mi zasral. Svíčku novou, ty vole. Já ti zaběhal. Ještě jednou, nebo co?